Na outfit na dnešní barvy. Co? Na outfit na dnešní, což je Kriste. Ah, dobrý, mám první film na únor. Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Na outfit na dnešní aktulky vyhrály barvičky fialová, černá a modrá. Teď si nejsem jistá, který z těch dvou barviček měli stejný počet, měli nejvyšší počet hlasů, tak jsem je vzala v obě. A jako mazlíček vyhrál králíček, toho já jsem volila teda v magický verzi, protože je fialovo modrý, takže si myslím, že se trošku hodí. I když teda má ty odstiny úplně jiný, ale, ale to, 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 toho si nevšimme. Uh, můj kuň už tady koukám, je dost unavený z mýho předslovu, předslovu mýho úvodu, takže nebem to zdržovat. Napište do komentářů, jak se vám dnešní outfit líbí a zase uh, nezívej ty potvoru jedna. <laughs> Zase, pokud nezapomenu, bude připnutý komentář, kam můžete psát další barvičky, další zvířátka, každý jednu barvičku, každý jedno zvířátko do komentáře od barvičky zvlášť. A to, co bude mít nejvyšší počet hlasů, tak klasicky zase vezmu a něco z toho vytvořím. Všichni aktuky jsou fakt jako kratoučky, teda aspoň uh, myslím, že jsou kratěčky. Moc tam toho není v tom news, takže doufám, že zase něco nezatajili. Uh, stylem najděte si sami. Dneska tady máme Tanec Světlušek. Tak, tady někde bychom měli mít, a už to vidím, tamhle kvestík, takže si ho vezmeme a podíváme se, jo, máme tu teda dva kvestíky, dostaneme za to 50 zkušeností a 25 světý takže, ok, tak si popovídáme, popovídali jsme si a teď co, máme tu dva kvesty. Uh, jeden nás vede tamhle dozadu a ten druhý jako máme si popovídat ale jako on si mm, nějak jako by nechce povídat takže uh, půjdeme nejdřív teda na ten druhý kvestík, já jsem si dneska řekla, že to nebudu dělat zase tak chaoticky jako vždycky, že poberu 50 questů, a teď to nějak jako prostě plním, jak to přijde do cesty, ale a už to vidím, tam vlevo to je aha, já jsem, já jsem ten vykřičník vůbec neviděla No to je jedno, no tak jsem si myslela, jak to dneska udělám nechaotický, ale zase prostě mám 20 křičníků. chtěla jsem splnit jeden úkol za druhým, ne, to by prostě nešlo, já jsem prostě chaos queen, já to prostě musím dělat takto, to nejde prostě udělat nějak jako přehledně, já zkusím, a ah, je to někdo, někdo tu je, dobrý den, dobrý den človíčku Makena, a zdravím tě Makeno, a uh, u, ok, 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 zkušeností, no, pěkná, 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 jo. Tak, máme tu závod. O můj bože, ta, Ježíši Kriste, tady máme sbírat světlušky. Oh, no tak to mě. O oh, můj bože, o oh, můj bože, o oh, můj bože, o oh, můj bože, ano, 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 máme pozbírat. Oh, 30 světlušek, to je hustý. To se mi líbí, Ježíš, to jsem nečekala vůbec. To vypadá jak v Harry Potterovi. Hrozně se mi líbí, jak za náma letí ty světlušky, je to jak v Harry Potterovi ty klíče, který měl Harry, nebo jeden z těch klíčů, jak měl Harry chytit do těch, do, do těch dveří, strašně pěkný to je. Ok, takže tenhle ten závod mě se strašně líbil, bylo to něco naprosto novýho, stalo se z něj teda dailyčko, takže si můžete chodit každý den, farmit takhle těch 50 světlušek, což je fajn. Tak a teďkon tu máme teda tu lanskou která tady už stojí a čeká už nějaký ten pátek, protože když tady dělám uh, ty runy, tak ji tu potkávám. Takže co nám poví Ada? Ada pro nás má další závod, předpokládám myslím, že psali o více závodech. Jo, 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 ano, ano. Dalších 50 světlušek, takže to máte ze závodu 100 světlušek denně, což je fajn. A jsem zvědavá teda na tenhle závod, jaký bude. Protože potom prvním, potom první, co jsem si zajela, si uh, se myslím, že jako mě nemůže nic tak hezky jako překvapit, jako tam ten tak toto to spíš jako, než hezky překvapilo, dost jako naštve, že opět tady jako budeme takhle jako přes ten most hopsat. Nevím, jestli jsem na ní něj najela nějak jako kriplavě, nebo jestli, jestli prostě je to za uh, takový jako nevychytaný tam ty textury na tom mostě, nevím. A nebudu to házet úplně na Star Stable uvidím až po pár zajetí, jak... Je Ježíš, ne, ne swimming, jeď. <laughs> Oh, ale ty překážky jsou tady strašně hezký. Hrozně se mi líbí, jak ty překážky, tak ty checkpointy. Je to fakt hezký, hrozně se mi to líbí v tom Hollow Woods. Jej, hej, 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 hej. <laughs> Jsem strašně zvědavá na to, až přijde šampionát, jaký bude. Na ten se strašně těším, strašně se těším, jak bude vypadat. A nemůžu se ho, nemůžu se ho dočkat. Oh, zase sbírání světlušek, ok, tak jo, to je, no jo. Myslela jsem, že jako třeba překvapí něčím ještě jako novým, něčím jako dalším, ale, ale, ale jako, to je, to je fajn, mě se to strašně líbí, Mně se to strašně líbí. Fakt je to, jak z hry ho potrak chytl ten správný klíč a teď se na něj všichni vrhli. A hrozně se mi to líbí. No a teď už to předpokládám nějakým způsobem... Uh, dojedeme do cíle a... O, oh, tady po vodě, ježiš, tak tento musím říct, že se mi líbí asi úplně nejví. Aha, to ani nešlo až, až dole, jsem čekala, že nás to zavede dolů. Tato ten závod se mi líbil víc, jak vlastně tam byla na no, tady ta cestička tou vodou, plus teda samozřejmě i ty, ty, světlušky. Tak, máme tady nějaký další NPCčko, který se jmenuje teda Zury. OK, a slečny teda odchází pryč. Děvčata musí mít dobře promočený kalhoty, jak se tady brodí tou vodou. No a jak se tak jako koukám na questlog, tak to je z dnešního videjka všechno. Dnešní aktualky jsou u konce. Příští týden nás ve Star Stable překvapí nějaká okouzlující stvoření, takže napište do komentáře, co si myslíte, že to bude? Já si typuju nové magické koníky, které uh, už jsem viděla ve spoilerech, a jsem z nich upřímně zklamaná, protože je to spíš uh, takový jako rekolor jednoho magického koníka, který už ve hře je než nějaké uh, nějaký jako překvapení. Fakt mě to hodně zamrzlo tady to. Ještě se občas ptáte na to, kdy bude pokračování toho, co nás čeká. Tak pokračování bude vycházet podle toho, jak ho vydá Star Stable. Já když jsem zapínala vlastně teďkon hru a koukala jsem se na news, tak tam byly teďkon čistě aktulky, nebylo tam ještě, co nás čeká, možná až vydám videjko, už to tam bude ale vždycky potřebuju čekat na to až to vydá Star Stable, nechci to vydávat z toho, co vidím na různých spoilerských stránkách a kanálech, protože protože CC Creation kromě těch spoilerů vydává i různé věci, které by si třeba přáli hráči, nebo sám ten autor, co vlastně má ten kanál, takže není vždycky záruka toho, že to přijde do hry. Samozřejmě oni to tam píšou, jo, ale je možný, že já bych to třeba přehlídla, nepřečetla bych si to a vydala bych blbost a to nechci. Takže já vždycky musím čekat, než to vydá Star Stable, abych měla stoprocentní jistotu, že to opravdu přijde do hry, že vám nevydám nějakou hovadinu, abyste třeba nebyli natěšení a pak jste nebyli zklamaní. Jo, to určitě nechci. Takže uh, vždycky, jakmile to vydá Star Stable, tak potom se budu snažit to vydat co nejrychleji já. Já to typuju, že to vyjde buď dneska nebo zítra. Uh, tento týden se mi to upřímně vůbec nehodí, jo, protože tento týden, uh, krom toho, že mě čeká velký úklid, já to mám vždycky rozdělený. Jeden týden se flákám, druhý týden mám velký úklid doma. Uh, tak uh, teď se mi to sešlo, ten velký úklid s Dantíkovou oslavou. Uh, Dantík má v pátek narozeniny, takže mě čeká ještě nákup na dort, čeká mě dělat ten dort, zdobit, prostě připravovat všechno. Takže tento týden bude hodně nabitý a uh, jsem zvědavá, jak to stihnu. Samozřejmě se to budu snažit co nejdřív ale je možný, že budu mít nějaký jako menší spoždění, ale pokud to vydá Star Stable dneska nebo zítra, tak do pátku, maximálně do soboty bych to chtěla vydat. A já se s vámi dneska loučím, nebudu to už dál vokicávat, Pokud se vám video líbilo, budu samozřejmě ráda, když mi dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud se vám líbí má videjka a nemáte odběr, koukejte si to zkontrolovat, <laughs> tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Uživěte si nové aktulky, uživejte si nové závody, mějte se krásně. Ahoj.